zdravím, mám na flexi prakticky dneska běžný v prsa, to znamená mojím základem jsou benče. Benče prakticky buď šikmý, anebo rovný, jo, potom prakticky pokračuju s jednoličkama, buď šikmý, anebo rovný, jo, a poslední jako doplněk jezdím rozpašky. Ukážu vám přibližně na tady té prakticky lavici, jak přibližně by měly vypadat rozcvičující a šikmý s velkou činkou. Takhle budeme pokračovat, vám začneme od osy a budeme mít nějakých 140-160 kg podle toho. Děkuju.